Takže zde rodité pumpiš a dnes si něco řekneme k dějové lince okolo Suchých a Valerie. Valerie a David se velmi padnou do oka, jak profesně, tak i lidsky. Později jejich vztah přestane být pouze profesním. A David zde bude podvádět. Během toho všeho má ještě Tonda pubertu a vypadá to, že nepůjde ve stopách svých rodičů. Uvidíme, jak se s tímhle vším David popasuje. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Moc si toho vážím. Takže zatím zdar. U dalšího videa.